Takže dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu naší Dufory série a po včerejším dotazu vlastně kde najít mapu, tak dneska to zodpovíme. Vlastně dneska jsem si rozjel novýho, kompletně novýho, vlastně nový forest, takže dneska si to ukážem tak, jak to vidí začátečník. Tak, kluku bohužel nemáme zatím ty, nebudem to řešit nějak, tak vezmeme si masíčko. Ráda, vykucháme maso. Tak a jdem si to, tady máme jachtu klasicky a jdeme dovnitř. Jakože dovnitř do mapy. Tak, tady po chvíli najdeme vlastně to jezero, u kterého jsou ty chatky těch kanibalů a ukážem si, kam půjdem posléze. Je to velice jednoduchý ten návod. Tohle je velice začáteční vlastně návod, kdy tam vlastně bude ta sekrká ta mapa. Tady je vlastně to jezero s tím a dáme se tady lehce doprava a tady najdeme tady ten šutr. O ten nám jde, ten šutr před náma, ten schovává vlastně vchod do jeskyně. Abych vám pravdu řekl, je tam... No, je tam překvápko, jo, nechcete moc se s ním zaobírat, ale vyrobíme si molotovy, kdybychom se s ním museli potýkat. Je tam ta svině velká, řeknu vám to naprosto upřímně. Tady máš, mejde. Každopádně, budu chtít utíkat, protože začal jsem, nemám žádnou kostěnou zbroj, nemám žádný luky, šípy, prostě to proběhnem. Objevené nové zvíře. Tak, jo, tady je ten horolezec. Je tady no, ta svině, musíme ji nějak oběhnout. Jinak ona nám dá solidní štajcu. Musíme běžet. No, já nemám výdrž. Jo, ještě k tomu nemáte výdrž, samozřejmě, že jo. Tak, sráčovat na ňu. Proběhnete to a jdem se věnovat našemu příběhu. Tak, proběhneme to a jdeme na to. Tady už budou nějaký kanibalové, samozřejmě. Na ty už stačíme. Tak, co je? Zasekl jsem se jemně. Aha. Tady nějaká. Co je? Kam to pícháš, chlapče? Tak to nějak nefunguje tak, jak jsem si představoval. Dobrý. Tak, pojď. Tady je to někdy trošku jakože... Trošku bugnuté, upřímně. Otázka je, jestli to potřebujeme všechno. Tady tu elektroniku. Zapal to. Tak, tady tohle bylo špatný, zrovna. Tohle bylo zrovna špatný rameno. Tam jsme se moc nechtěli vydat. Jdeš tady, co ty svině? Potřebujeme pokračovat. Moc nám to neosvětluje upřímně. Potřebujete jít tudma prostě. Ne tu slepou uličku, ale tudma. Potřebujete pokračovat. Toho světla je fakt málo, že? Toho je brutálně málo. Lidičky, bude to trošku na delší dobu, ale uvidíte to od začátku až do konce. Nenajdu tady kostičky. Neskládá se to z kosti. Ani ťuk, což. Ale mohli bychom najít. Tak, perfekt. Pokračujeme dále. Je to snad dobrá zpráva. Tak přes tamto obludu už se nebudem vracet, protože my vyjdem úplně jinde. Pro ty, kteří nevíjou, tak mapa se nachá... Teda pro ty, co ví, vědí trošku víc a viděli tu vesnici, kde jsou ty tenisti, budete si pamatovat, jak ty tenisti, jak jim narvali ty pálky do chřtánu a podobně, tak přesně tam se nachází mapa. No tak pojďte. No pojď. No, pojďte. Trošku je musíte. Tak pojď. Příručka. Ohýnek. Všechno se bude hodit, lidičky. A nemáme listí, pěkně. Pěkně jsem to posmolil. No dobré. Listí tady neseženem. Nevyrobíme si kostěný oštěp. Bohužel si nevyrobíme kostěný oštěp, nebudem mít lepší oštěp, ale bohužel, jak jsem to začal, tak jsem to začal, nebudem plakat. Jak se říká, a jdeme na to. Takže tady, další lano dolů.
Si od krve umy se přejdeš infekci? Dobrá rada, umývejte se velice často, ať předejdete infekci, jak radí vlastně tady ten odkaz. Tak, teď se slaněm hodně, hodně, hodně do hloubky, jestli jste si všimli. A tady bude kamarádi zlatí. Tak, musím se zorientovat, kde jsme. Tady je velký skladiště s hodně překvapením. Ať už je to překvapení ve formě léku, vyléčíme se, napapáme se, napijeme se. Hodně dynamitu. Vemte si, kolik potřebujete. Tak, teď už máme šípy aj. Perfektní. Perfektní překvapení, nějaké látky a máte tady sekeru, lidičky. Takže sekeru si dáme k slabý ještě pálenka na dvojku. Teď a místo léku na trojku si dáme luk, perfekt. Nějaký tejpy, další limonádky, další tejpy, zase nějaký limonády, lana. Tady máte barvu, tom jsme se natřeli, jsme neviditelní pro kanibaly. Máme tady nějaký papíry, štětku. Tak, teď jsme se natřeli a měli bychom být pro kanibaly neviditelní. Lidičky, to je naše první ta. Vidíte, nová sekírka. A nebudem se převlíkat, jdeme na to. Máme novou sekírku, jsme natření, kanibalové by nás neměli vidět. První polovina je zvládnutá. Otázka lidi. Ona druhá polovina není až tak těžká, ale otázka je, kde se nachází ta mapa. Jakým východem budu muset jít? Musím si to pečlivě promyslet. Když tak to trefím, netrefím, uvidíme. To blbý listí, to mě štve, nemám ten kostěný oštěp, ale zase na druhou stranu máme už lepší sekeru, takže OK, nevadí, nevadí. Moje chyba, ale jak říkám, začal jsem, první co, vylutoval jsem letadlo, vedle poblíž se nachází ty stany těch lovců, tam jsem bohužel nebyl, ale do jachty jsem šel pro jídlo, pro pití, no a hned jsem šel sem, takže takhle, tak. My bychom se měli vrátit. Ten oheň, zaplať pambu za něho, protože teď kvalitně vím, zkusíme to tu dma vzít. A už tady na nás čeká. Vidíš, Vík. Tak co s tebou? Ty jsi mi tak poklonil. To je chyba, kamaráde. Je tady hodně východů lidí. Takže velice opatrně, prostě musíte projít téměř všechno. Možná budu bloudit, uvidíme. Já si teď nejsou jistý. Uvidíme. Třeba to bude to pravé ořechové. Je tady víc východů prostě lidičky. A takhle k tomu musíme přistupovat. A já bych řekl, že jsem možná trefil, ale nejsou si jistý. Ten správný. Fault. Takže, tady máme kompas. Kompas a mapu lidi. Perfektní, jo, trefili jsme to. Prostě. Jak by vám to zhrnul? Samozřejmě, taky bych bloudil, ale základ, lidi. Je to ta první jeskyně. Je to prostě ta první jeskyně, která je kousek od toho jezera s těma chatkama a hned kousek od jachty. Do té se vnoříte, najdete si to nejhlubší místo, kam jde se šplhat, tam si vezmete tu lepší sekeru, ty marš ode mě. Tak, tam si vezmete tu lepší sekeru a budete hledat prostě, až se vám podaří najít tady tu osvětlenou lidi. Je to prostě, je to jediný, takhle krásně osvětlený z dálky, jo, budete to už vidět, budete, ano, jo, super. Já vím, je to z té hlavní jeskyně, já vím, že prostě neumím vám vysvětlit dost dobře, jak tam hned úplně trefit, dej se doleva, doprava, ale vidíte, je to v té první jeskyni a je tady výles nahoru. Ten výles nahoru vám ukážu. Malý moment, jestli z nich ještě něco nevypadlo, nějaký mince, jako jsou tady lidi, jako škaredě, pověšení, tak, jdem se dát na lano. A ukážu vám, kde vylezem a hned vám to možná bude jasný. Takže,
Jestli budete chtít, tak ze začátku, pokud úplně začínáte, tak vlíz do tamté začáteční jeskyně, kde jsem lezl já, najít hned sekirku, což bylo úplně jasný, kam jsem šel, a potom trošku, chviličku, hele, nezabere vám to ani 3 minutky, bloudit a pak najdete tohle. Ale pokud už máte prohledanou mapu, tak vám to bude jasný. Tomuhle říkám tenistová vesnice. Bohužel je to takový škaredý ode mě, ale prostě tady jsou ty tenisti. Tady ten má narvaný střeva, tady ten má tenisovou pálku ve chřtánu a tady by měli být lidi pověšení. Tady jsou potom limonády, to se vám všechno bude hodit. A tady jsou ti dva svázaní tyma tenisovýma pálkama. Prostě tady proběhl hnusný masakr a je to opravdu hnusný. Jsou tady světlice, měly by tady být. Tady je elektronika, jo, tady je elektronika lidí. Taky se vám hodí rozhodně tady zavítat, co tady máme. Všechno. Tak, tady jsou další limonádky, jo, limonádek je tady festovně hodně. Tady jsou nějaké látky klasicky. Všechno limonády, ale to se vám nějak brutálně nebude hodit. Oštěp. Krásně se s tím oštěpem otevírají kufry, jestli můžu doporučit hned ze dvou klacíků si ho vyrobte, krásně se to otvírá. Tak, jsou tady nějaké lana klasicky, samozřejmě lan mám plno. Tady jsou nějaký další krabice, fakt je tady neskutečně moc limonád. Ty svino. Tady jsou totemy, můžete je ničit, máte tam lepky, kdybyste, lepky, látky, klacíky, balvany. A tady je všude látek. 3 pier dole. Tak, když si otevřem tu mapu, tak vlastně ta vesnice je tady, úplně napravo dole. A když se dáme, tak, malej moment. Oni jsou fakt, tak. Když se dáme tady vlastně, po tom kraji, po tom spodku, dolů do prostřed, tak bychom měli najít úplně jachtu a letadlo. Takže se jdem na to podívat, jestli vás nekrmím, jen. Samozřejmě to já nerad dělám, ale někdy se zadaří. Dám si jednu limonádku, doplní vám to téměř 3/4 výdrže. Takže pokud máte hodně limonád, nebojte se je použít, tak si je dejte právě teď. Teď je ta chvíle, kdybyste si je měli dát. Tak, od té chvíle, co máte mapu, tak všechno se vám do ní zobrazuje, co potkáte. Všechno se tam vykresluje, takže je to perfektní. Víte, kam později máte zpátky jíti a podobně. Tady vidíme, že tady bude nějaká skála, nebo vchod do jeskyně, asi. No, to jsou ještě ty primitivové. No. Nebudem se s nima nějak teď za to. Tak, lidi. Ještě do pěrdole. Ježíš bože, jsem se polekal úplně ještěra. Tak. Lidičky, hned vám to ukážu, jo. Takže. Tak, tady je to místo, kde jsme šli do té jeskyně, tady je to místo, takže kdybyste se vydali vpravo, aspoň myslím. Tam jdeme nahoru. Tam, kdybyste se vydali, takže tady je ta vchod do jeskyně a tam, kdybyste se vydali tím směrem, tak rozhodně vlastně dojdete do té jeskyně, ale takhle je nejlepší jít tudma vlastně. Hele, já jim uteču, jsou to primitivové, pěkně skočíme na jachtu a já si myslím, že tento návod byl tímto kompletní, že jste viděli, jak se vstupuje do jeskyně, kde se najde sekira, kde se najde mapa plus kompas, plus je tam seznam cestujících, takže kdykoliv najdete jakýhokoliv cestujícího, už ho jak kdyby máte ukázanýho, tam jak to hoří, vidíte nahoře, sviňáci. To by měli být voni, no, takže uložíme si to v jachtě, já vám děkuju za zhlédnutí, kamarádi, a opatrujte se, mějte se, ahoj.